Star Wars Outlaws je poslední přídůstek do rodiny generických otevřených světů od Ubisoftu a automaticky si tak vysloužil přívlastek klasická Ubisoftí šablona. Já býval velký fan da Ubisoftu, ale to bylo v dobách Splinter Cellu, Prince of Persia nebo prvního Assassin's Creedu. Ale to už je dávno pryč a ze tří posledních her, na které jsem dostal klíč, jsem vydržel déle jak půl hodiny hrát jen ty Outlaws. No a protože jsem full-time streamer, tak mezi lidmi dokážu tak nějak vycítit to automatické opovržení hrou, ale zároveň naděje, že to konečně bude lepší. A pro mě osobně to lepší je. Tohle video nebude klasická a plnohodnotná recenze, ale spíš takový první pocity po projetí hlavní příběhové linky a hlavně další názor pro vás a pro ty, kteří se rozhodují, jestli do hry jít nebo ne. Jako takový můj malý životopis na začátek, abyste pochopili, proč hru nehejtím jako všichni ostatní, je důležitý info, že jsem nehrál poslední hry od Ubisoftu. Nebavil mě Assassin's Creed Odyssey, Valhalla, Mirage, ani Riders Republic, ani ty nový Ghost Reekny. Tohle je důležité brát v potaz, protože nemusím být úplně tak objektivní v té klasické Ubisoftí šabloně. Protože jsem zkrátka žádnou Ubisoft hru dlouho nehrál. A nejsem tím tak znechucen. Takže bez dalšího odkladu vám můžu říct, že pro mě hra nebyla tak špatná, jak bych čekal. Já měl tu čest, že jsem dostal klíč na tu nejvyšší edici a tak jsem měl několika denní přednostní přístup. Tady je další důležitý info, že nejsem nijak placený ani obligovaný tu hru dohrát. Jak už jsem říkal, poslední klíče, který jsem dostal, jsem nehrál ani půl hodiny. A nebojím se říct, že ta hra je močka, ostatně to taky uslyšíte tady v tom videu. Řeknu vám to normálně od podlahy, jako bychom spolu seděli na pivínku. Tahle část bude zatím bez spoilerů a ke konci, až se k ním přesunu, tak vás varuju. Zároveň připomínám, že jsem dohrál jenom hlavní příběh bez jakýchkoliv vedlejších aktivit, protože ta hra si pro mě ani víc nezaslouží, ale neznamená to, že je špatná. Prostě kdybyste mi teďko dali God of War nebo Star Wars Outlaws, tak si radši zahraju God of War. A vzhledem tomu, že těch her tady mám nekonečno, tak si ta hra prostě zasloužila mých 15 a hodiny hlavního příběhu. Mám to tady tak nějak v bodech, takže pojedeme podle toho a já vám prostě z patra řeknu, co si o tom myslím. První, co na vás vyskočí, je grafika a ta je za mě osobně skvělá. Budu to brát trošičku jako takovou debatu, i když vy debatovat nemůžete, ale budu reagovat na věci, které jsem vlastně slyšel u toho hraní v chatu, na Twitchi, který čtu někde jinde a tak dále. Hodně lidí drbalo tu grafiku, že to je hnusný, že to vypadá blbě a že to vypadá stejně jako Assassin's Creed. Za mě osobně to ani trochu nevypadá jako Assassin's Creed. Připomínalo mi to na některých, na té jedné konkrétní planetě, která byla zarostlá, mi to připomínalo Avatar, protože to jede na stejným Snowdrop engineu, ale ta hra vypadá graficky skvěle. Problém, se kterým jsem se setkal já, byly malý grafický gliče. Opravdu malý grafický gliče, v té hře mám 15,5 hodiny, což si myslím, že je dost na to, abych přišel na to, jak je ta hra zabagovaná. Dřív se hrály hry 5 hodin, takže si myslím, že to, že jsem v tom nenechal 100 hodin, neznamená, že se k tomu nemůžu vyjádřit. Gličovala mi trošku grafika, protože mám asi slabší počítač, což je zkrátka neduch PC gamingu, dostal jsem klíč na počítač, ale to mi je v celku jedno. Snížil jsem si to na 1080p a celý jsem to odehrál takhle. Měl jsem tam opravdu minimum jak klasických bugů, tak grafických bugů. Byla tam taková ta naprostá klasika, kterou disponují snad všechny hry. Jediní, kteří se tomu vyhýbají, jsou exkluzivní studia. jediný hry od exkluzivních studií jako Naughty Dog, který už vlastně nejsou tak exkluzivní, ale víte, co myslím, tak nemají ty klasické gliče, že vám někde problikávají stíny nebo bliká něco v dáli ale to je úplně normální a mě osobně tohle nevadilo a grafika je za mě top. Není to nic novýho, ale je to, odpovídá to tady tomu roku. Další věc, která je na té hře skvělá, výborná, je to téma Star Wars. Tady se dá říct, že jsem asi trošičku biased, ale opět, abyste si nemysleli, že jsem nějaký hrozný úchyl do Star Wars. Já mám rád originálních šest filmů, mám rád Star Wars The Force Unleashed, starý dobrý na PS3, -ku. hrál jsem nový Battlefronty, ale nejsem žádný úchylák, nijak zvlášť to nemiluju, neviděl jsem, tu, tu, novou trilogii jsem viděl jednou, neviděl jsem většinu těch nových seriálů, nějak extra mě to nezajímá, mám rád těch originálních šest dílů. Ale tady to prostě vypadá skvěle. Ať už exteriéry nebo ty imperiální interiéry jsou naprosto sweet. Ani proto nemám český výrazy. Je to takový sladký a křupavý. Prostě sweet a crispy eye candy oční bonbon. Ty interiéry jsou nádherný. Zase jsem se potýkal s klasickou PC věcí, moje grafická karta neumí správný DLSS, proto jsem měl trošičku divný odrazy, ale ta hra vypadá nádherně a dá se říct, že to dokáže konkurovat i Frostbite engineu, což je trošičku vtipný, protože Frostbite je někdy, nebo respektive Battlefront na Frostbite, je mám pocit někdy z roku 2014 nebo 2015, ale tahle hra vypadá nádherně, armory Stormtrooperů jsou krásný, Voda tam vypadá skvěle, příroda, Tatooine, a písek, všechno tam vypadá moc pěkně, a za mě osobně grafika absolutně není problém. Na to navazuje cestování vesmírem, který tady udělali o trošičku líp než ve Starfieldu, bych řekl, což vlastně jako není tak těžký, ale na druhou stranu Starfield byl o cestování vesmírem, takže by to mělo být trošičku lepší. Máte tam oběžnou dráhu kolem planet, klasicky u každé planety máte prostor na oběžné dráze, je to vlastně taková externí mapa, stejně jako máte mapu na Tatooine, tak máte mapu prostě kolem té planety, ono to není kolem té planety, prostě vedlení jako máte mapku, po který můžete lítat. A tam můžete plnit nějaký malý vedlejší aktivity, můžete tam bojovat se stíhačkama, a nebo se stíhačkama, to je vidět, že nejsem správný stávorsácký nerd, a můžete loutovat nějaký trosky, který se tam válej, v prostoru. Já jsem z toho nic moc nedělal, ale už jenom ty přechody z toho, že vy nastoupíte do lodi, dole na planetě, vyletíte plynule nahoru. Je to prakticky loading, je to takový přechod, ale vypadá to krásně udělaný. A obzvlášť cestování hyperprostorem je tady skvělý. Máte tady prakticky plynulej přechod, kdy vy si vyberete, kam se chcete portnout a automaticky vlastně se vám načaržuje nějaký ten hyperdrive, vy zmačknete obě páčky dopředu, nevím, co to dělá na, na klávesnici, nebo nevím, jak se to dělá na klávesnici, a automaticky vás to pošle do toho warpu a potom přiletíte do té planety, nebo na tu oběžnou dráhu k té planetě a potom pokračujete dál a zase, když přiletíte blíž, tak vám to dovolí přistát a vy vlastně letíte přímo do té atmosféry a je tam jako plynulej přechod do toho, že přistanete, což je za mě osobně cool, Upřímně jsem se podle mě nikam moc nevracel, takže nevím, jestli je to po každý, nebo jestli je to jenom poprvý, když tam letíte, ale tohle to prostě bylo hezký a dělat, že ne, že to je jenom grafický prvek by bylo trošičku nefér, protože hodně her využívá grafiku jako součást gameplay a kdybych řekl, no jo, ale ty si nepřistáváš sám, ale je to jenom scéna tak by to jako byl kec, protože která hra tady to má. Má to No Man's Sky po 150 updatech a po 10 letech podpory, ale nemá to ani ten Starfield, má to Star Citizen, ale tohle na to, že to je hra od Ubisoftu a na to, že to je vlastně velký otevřený RPG svět, je docela cool. Když jsme u toho RPG světa, tak se dostáváme ke Gunplay. Tady jsem byl trošičku zmatený, protože propojím to i s RPG prvky, protože ta hra není úplný RPGčko. Nemáte tam téměř žádný armory, máte tam hodně vizuálních kosmetických úprav, no hodně. Máte tam vršek, kalhoty a pásek. To je všechno, co si na postavě můžete měnit a potom na tom vašem malým zvířátku, který se jmenuje Nix, si můžete měnit nějaký kosmetický věci taky, brejle, nebo tašku na záda, nebo něco takového. Jsou tam nějaké abilitky, který vám to přidává, některé armory vám třeba přidávají sílu blástru, některý rezist, opravdu jsem to moc neexploroval, každopádně ne nečekejte od toho takový ten klasický bordel jako v posledních Assassin's Creedech, že byste každý level sebrali 20 různých armorů a furt to měnili a bylo to takový otravný, to tam rozhodně není. Máte tam jenom jeden bláster, celou hru, na kterým si můžete měnit vzhled, kosmetiku a můžete si na něm měnit attachmenty. Tohle z toho je dost rozporuplný a vlastně docela zajímavý. Díky tady tomu a díky tomu, že jsem tu hru hrál jenom koridorově a lítal jsem vlastně od objektivu k objektivu a jel jsem jenom ty hlavní mise, tak bych tu hru nenazval ani tak RPGčkem, ale spíš Uncharted. Bylo to takový jako horší Uncharted v dobrým slova smyslu. No a o tom mluvím právě kvůli tomu blástru, protože vy celou hru máte jenom jednu pistolku a vlastně nijak to nemůžete zaměnit a nemůžete si vzít něco jiného, něco těžšího s jednou výjimkou. A hodně lidí to odsuzovalo kvůli tomu, že tam máte jenom jeden blaster, co to znamená, jak se to bude hrát, to je slabý, to je málo, ale ta hra není postavená kolem toho, abyste si konzistentně nebo konstantně měnili zbraně, ale vy máte jeden blaster s různýma attachmentama a to používáte takticky v tom kombatu. Když si dáte nějakou těžší obtížnost, tak tam na vás budou chodit klasický enemy, který ustřílíte normálním paprskem, a pak tam budou chodit silnější enemy, na který budete muset v uprostřed boje přepínat vlastně ty attachmenty a střílet po nich elektrikou, nebo tam máte takový uspávací shot, a nebo tam máte, když podržíte to tlačítko na změnu attachmentu, tak tam máte nějaký silný shot, který si můžete vybírat, který tam budete mít. Zároveň si můžete měnit vlastně pasivní nebo jakoby aktivní nastavení toho blástru, jestli vaše základní střela bude poloautomatická, že s tou budete střílet jako z pistole, anebo to bude plnoautomatická. A tohle to dost ten gameplay obmění a tím, že se to netočí jenom kolem nějakých cover mechanik a nekonečného střílení, ale hodně takticky budete i steltovat, budete používat to vaše zvířátko, toho Nixe, tak je to takový spíš Uncharted, kde skáčete s tou pistolkou a kombinujete to dohromady, do toho posíláte to zvíře a je to vlastně docela zábavný a opět ten gunplay společně s grafikou a s tématem jsou pro mě vlastně klady. Co je ta divnější věc, o který jsem mluvil, je to sbírání zbraní. Vy občas můžete sebrat nějaký bláster, který leží na zemi, nějakou brokovnici, snipu a tak dál, ale jsou to jenom předem vyznačené věci, které buď jsou v nějakém stojanu na zbraně, a nebo je dropne nějaký stormtrooper nebo nějaký jiný enemy. Ale nemůžete sebrat všechny zbraně, takže se stane, že prostě po fightu tam leží 10 enemy, pod 10 z nich leží zbraň, ale vy třeba můžete sebrat jenom dvě, protože nad nima svítí ikonka, že je můžete sebrat. Trošku chápu ten motiv, že nemáte být přefarmený, máte být něco jako Han Solo, který u sebe pořád nosil jenom jednu pistol, jenom jeden blaster malej, ale vypadá to dost divně a je to přesně taková ta klasická ludonarrative dissonance, že ten příběh moc neodpovídá tomu gameplay a je to takový jako, takový divný, je to takový divný řešení. Už jsme tady trošičku nakousli Nix, to malý, rostomilý zvířátko, bez kterého očividně žádná další Star Wars nejde udělat. Ve Fallen Orderu jste měli robota, tady máte zvíře. Je to docela originální věc, kterou budete používat v kombatu. Můžete podržet tlačítko na ovládání toho zvířátka a někam ho poslat konkrétně, že vám nějakým způsobem zbaví vaše nepřátelé pozornosti, začne tam tancovat, oni na něj koukají, vy je zaškrtíte, nebo ho můžete poslat, aby skočil na nepřítele, tím ho zpomalil, vy ho můžete dorazit. A tohle je zase další kladná věc, mě to prostě bavilo. Je to relativně simple, prostě máte jenom takovou jakoby abilitu, kterou můžete někoho stunovat prakticky, anebo je to takovej vzdálen, vzdálený sbírání itemů, protože vy Nick se můžete poslat, aby vám přinesl nějaký item. Je to jednak v příběhových misích, kde vám musí někde otevřít nějaký dvířka, vy tam střelíte, což občas bylo docela náročné něco najít a občas jsem se někde zasekl, anebo to používáte při kombatu, kdy já jsem to hrál na těžkou obtížnost, vůbec jsem si nefarmil postavu, takže jsem měl celou hru, jenom tři bárky HPček a často jsem byl schovaný za kavrem a Nix se sem posílal pro lékárnu nebo třeba pro zbraň a opravdu z hlediska toho gameplay je to za mě osobně bylo dobrý. Tím se dostáváme k level designu a opět to main story za mě osobně bylo nadprůměrný a vůbec bych nečekal, že bavíme se o těch levelech, nebavíme se o příběhu, to si necháme do záporu. Vůbec bych nečekal, že to bude takhle zajímavý, takhle dobrý. Není to tak kvalitní skákačka jako Uncharted, to je jasný, to se ani nemusí hlásit. Nelezete tam po všem jako v Assassin's Creedu, ale je to nějaký mix takového Uncharted, kde můžete sami skákat a sami i můžete spadnout do díry, pokud blbě skočíte, což je fajn. Mluvím o tobě, Ragnaroku. A zároveň je to trošičku mix právě toho Fallen Orderu, kde vy máte předem vytyčenou, což taky mluvím o tobě, Ragnaroku, předem vytyčenou trasu, kudy lezete po Římsách, chytáte se, a je to takový skriptovanější, ale pořád to sami musíte hrát, pořád tam jako sami musíte skočit, není to anima, což je to zmačknete a ona tam skočí, ale vy tam musíte skočit, akorát tam pořád svítí to Ačko na ovladači, jakože tam máte skočit, kdybyste byli úplně dementní. Tady u toho já jsem tolerantnější, protože vím, že čím hry mají lepší grafiku a čím vypadají realističtěji, tím víc musíte tomu hráči přiblížit, že se tam dá skočit. Takže buď tam dáte zlatou barvu, nebo tam pověsíte stuhy, a nebo tam prostě dáte ikonku. Takže tohle se jinak vyřešit nedá. Já, veterán Larry Croft, tohle naprosto chápu. My se jsou docela fajn, docela rozmanitý, máte tam víceméně rovnou míru steltu, akce a lezení. Za mě osobně to je úplně skvělý a to je vlastně to, proč jsem tu hru dohrál. Já jsem nechápal, já jsem z toho byl úplně perplex, že jsem vlastně od vydání hrál Ubisoft hru a každý den jsem se k tomu vrátil a na tři posezení jsem tu hru dohrál. A říkal jsem si, proč, proč mě vlastně ta hra tak baví a bylo to pravděpodobně tím gameplayem, který prostě za mě osobně je rozhodně nadprůměrný a nebylo to pro mě tak nudný jako třeba Assassin's Creed Mirage. Další naprosto překvapivá věc, bylo už zmiňovaný moje zasekávání se v některých těch levelech, kdy jsem nevěděl, kam má jít. Tohle bylo hrozně zajímavý a neočekávaný od moderní hry, že vám třeba v klubu řekli, najděte cestu ven a já jsem se tam normálně na 10 minut zasek a běhal jsem tam jako kretén, než jsem našel tu cestu. Nebyla tam žádná ikonka, žádná šipka, která by mi ukázala tady ty idiote otevřít dveře, ale všechno jsem musel hledat sám. A párkrát se mi opravdu stalo, že jsem se někde zašprajcoval a hledal jsem přes ten vision, který tam logicky máte, máte takový ten survival vision, jako v každý moderní hře, jsem hledal, co mám udělat, kam mám poslat to zvíře, abych mohl udělat nějaký progres. Takže to je další velký plus. Poslední prakticky Plus je, že to není klasický RPGčko, jak už jsem zmiňoval, kde byste sbírali milion bordelů a milion armorů, ale je to taková svěží 3D akce, adventura v otevřeném světě. A pro mě v tomhle stavu, v téhle formě, jak jsem to já hrál od mise k misi, bez nějakého vedlejšího balastu, to je super. Nejsou tam věže, je tam pár kempů, je tam spíš lootování a pak tam jsou vedlejší questy, které pokud budou v klasický fashion nudnější než story, jakože to tak většinou bejvá, tak budou ještě horší než to story, ale to já jsem nedělal. Ale takhle jako taková 3D akční adventura to bylo úplně v pohodě. No a teď k mínusům. Mínusy tady jsou dost velký a je to zkrátka moderní doba. Vezmu to prostě z patra, tak jak to cítím, nebudu to nijak analyzovat. Mně, jakožto primitivnímu homo sapiens sapiens, tam absolutně neseděly postavy a nesedělo mi to story. Celá ta hra je prostě ženská, Nemám s tím problém, miluji ženy, ale nepotřebuju to vidět ve hrách, nepotřebuju vidět příběh holky, která se pohádala s mámou a řeší to tak, že na konci hry zahlásí, že to bylo naposled, co mi někdo rozkazoval a sama s takhle malou uh, selvič lodí uh, s malou prostě chudínkou porazí Star Destroyer a celkově tady z té hry je takový pocit, že ta hra, nebo respektive ten příběh funguje právě pro to moderní lobby a pro to moderní osazenstvo. Já ani nevím, obecenstvo, jestli nějaký obecenstvo tady na to čeká. Je to prostě pro ty moderní Děti, jestli teda existují, nebo prostě pro ten moderní trooper. Jak už zahlásila někde ta paní z Disney, že mužům ve světě Star Wars odzvonilo, tak tady máte takový pocit, že oni potřebují ukázat, že ty ženský v tom světě Star Wars jsou taky dobrý. You've been relieved, trooper. What? I didn't hear Stop wasting my time. You've been relieved of your post. Now move. Of course, sir. I'm leaving. Jaký ze směšnění muže, ne? Hrajete za rebelku, která se vlastně z ničeho dostane až jako do vesmíru, kde pak začne ničit Star Destroyery, porážet vlastně lidi, kteří pracují pod Samotným panem nejmocnějším a je to celkově takový slabý. K příběhu vám toho moc nedokážu říct, je to úplně základní story, takové jako vzestup hrdiny, ale ne není to klasický lví král, je to prostě ženská, nikdo mě nemá rád a já jsem dost silná, abych vám to ukázala. Já jsem byl v menšině těch, kterým nevadila hlavní postava, mě osobně ta, už se ani nepamatuju, jak se jmenovala. Kej, asi Kej. Osobně mi nevadila, byla to taková romská iniciativa z ústí, která prostě krade železo a potom odletí do vesmíru, ale byla mi docela sympatická, ale byl jsem rád, že byla aspoň hubená, že třeba nebyla tlustá, když už nebyla úplně krásná. Ale vedlejší postavy jsou relativně slabí. v celý té hře jsou asi jenom tři chlapy, docela chválená a jakž takž zajímavá postava je robot ND, která má trošku nějakou hloubku. Ale ten klišé konec, kdy ho hlavní postava zachraňuje, byl prostě takovej slabý a bylo to celý takový nemastný neslaný. Jinak v majoritě jsou vedlejší postavy za mě osobně úplně příšerný, úplně zbytečný každý je černoška s krátkýma blondětejma vlasama, je to strašně divný a dost umělý. Doufám, že tady nikdo nebude tak primitivní, že by řekl, že jsem rasista, protože ve světě Star Wars moc černochů, kdo mě sleduje pravidelně ví, že jsem vydůstal na smrtonostný zbraní, kde je půlka týmu bílá, půlka černá, že mi to je úplně jedno, ale tady to prostě působilo moc umělé všechny ty mimozemské rasy, ať už to jsou, já nevím, jak se jmenují, říkám, nejsem milovník Star Wars, ty, co mají takhle ty dlouhé vlasy, nebo, nebo mají rohy jako Darth Maul, tak vidíte, že face modely používali černochy a je to hrozně divný. Já neříkám, že tady ty rasy by ve vesmíru nemohly být potomci černochů, ale vypadalo to, že... Hele, třeba to, takhle, třeba to takhle ve skutečnosti. Bylo to takový prostě divný. Ve starých Star Wars, v těch, co já jsem viděl, což může být tím, že já jsem konzerva, tak tam to bylo takový přirozený. Všichni vypadali hrozně divně, Grido byl hnusný, admirál Akbar byl ryba. A tady prostě vidíte černocha fousatýho s obrovským opičím nosem a má rohy a má tam být jako implementovaný. Nejhorší věc, nebo nejzvláštnější věc pro mě byla ta absence těch mužů a ty ženských všude. To bylo tak divný. Já jsem poprvé v životě viděl ženský armor na Stormtrooperovi. V chatu mě opravili, že prej ty moderní Star Wars to normálně mají, ale je tam pasáž, kde vidíte normálně ženský, tam jsou všechny generálky, všichni tam jsou prostě ženský. A já tam viděl prostě malýho Stormtroopera s kozama a říkal jsem si, tak ti divný, já jsem v životě neviděl ženskou Stormtroopera. Takže je to, pro mě to byl takový takovej nezvyk, potom po těch znalostech, které já z toho mám. A bylo to zkrátka divný a umělý, nehledě na to, co mám já nakoukaný nebo nemám, prostě to nefungovalo. A ta hra vypadala, jako když ji režírovala ženská, a nebo jako kdyby měla být dělaný, dělaná pro ženský. A to je na té hře za mě osobně úplně to nejhorší. Příběh a vedlejší postavy a vlastně to lobby, nějaká ta agitka, která v té hře figuruje, je to trapný. Tohle není entertainment, který já osobně bych chtěl. Já jsem možná ze staré školy, možná současný děcka to takhle chtějí. Třeba současný děti chtějí hrát videohry, kde se řeší problém dcerky s mámou a kde ženský vzájemně si plácnou, jak to všechno dokázali a jak to porazili. Ha, já nevím, já jsem chtěl říct, že to možná mám já, že jsem, že bájest pro to, v jaký době jsem vyrůstal. Já jsem konkrétně třeba včera rozehrál, nebo rozehrál pokračů v Hitmanovi v té nové trilogii a zrovna včera jsem tam Topil uh, Dáliu Margoulis, myslím, že se jmenuje to ta ženská v té Paříži. V záchodě jsem ji včera utopil a patřičně jsem si to užíval. No a poslední věc, z hlediska spoilerů, ale je to malý spoiler, takže se nemusíte ničeho bát. Pokud byste to přece nechtěli slyšet, tak přepněte na tenhle čas. Tam vám dám finální verdikt, ale je to malý spoiler, je to jenom kamel, který by se dalo čekat, že tam bude. Je tam Darth Vader, je tam. Uh, v hlavním příběhu tam je minutu v jedné cutscéně a potom ho tam ještě chvilku vidíte v hologramu. Má docela špatného voice actora. Já nejsem z těch typů, který by říkal, že tady tím pošpinili jeho odkaz a že by ho neměli dál znásilňovat. Já jsem rád za, každý, za každou takovouhle věc v tady těch videohrách a osobně bych tam toho klidně bral víc. Klidně, kdyby se tam objevil Luke nebo kdyby se tam objevily ty postavy z těch filmů, Kdyby se tam objevily zkrátka ty postavy, na kterých to univerzum bylo založený. Ono je hezký čerpat pořád z těch motivů. Star Wars naštěstí je docela zajímavý svět, na rozdíl pro mě třeba od Harryho Potra nebo, nebo zaklínače, pro mě prostě zaklínač bez Geralta je generický středověký fantazy a to samý Harry Potter je prostě kouzelný svět, ale ty hlavní postavy tomu právě dávají ten hvízd. Star Wars je zajímavější, ale i tak bych byl radši, kdyby tam bylo něco novýho, nějaký nový info, ale rozhodně ne, teda, že tam jsou vesmírné knižky, které se oplodňují pomocí síly. Takže to je všechno, co k tomu můžu tak nějak objektivně, subjektivně říct. Za mě osobně ta hra herně rozhodně není tak špatná, jak se říká, rozhodně si nezaslouží ten hate, který to má. Jediný, za co si to zaslouží ten hate, je ten dementní příběh a obecně ten motiv, který tam je protlačovaný a to, že ta hra je vlastně stylizovaná do těch mačokeců ženských, kdy ty ženský někomu dají pěstí. To jsem ani nemluvil o té věci, že vlastně celou hru, když steltujete, tak uh, ta K všechny zabíjí pěstí, nebo jako poráží pěstí. Takže normálně chytíte Stormtroopera, dáte mu Spencerovku do hlavy a toho vypne a uspí. A já jsem nad tím nepřemýšlel, protože pro mě byl důležitější gameplay a to odpravování těch enemy bylo zábavný. Ale zároveň to bylo hrozně divný každýho vypínat loktem nebo fackou, i přesto, že mají helmu, nebo že to jsou nějaký hrozný vesmírný lovci odměn. Ale to už je prostě příběh, kolem kterého je ta hra postavená a to je na té hře to nejhorší. Ale jednoduše řečeno, pokud máte rádi svět Star Wars, pokud máte dohraný všechny předchozí hry, máte dohraný Fallen Order, Jedi Survivor, tak tady to je taková dobrá nástavba k těm všem rubačkám, který z toho světa máme. Pokud byste se chtěli proběhnout po relativně fantastických čtyřech nebo pěti planetách s různými biomy, zastřílet si a neřešit zase tu klasickou rubačku, vychutnat si soundtrack, vychutnat si krásný prostředí, tak tahle hra není tak špatná. Akorát bych si teda nekupoval tu nejvyšší edici za 3 litry, protože tam navíc máte nějaký kosmetický věci, máte tam Jabu v Sidequest, který ho uvidíte relativně dostatečně v hlavní lince, takže ani já jsem po dohrání hlavního příběhu nezůstal, abych si ten quest dál a odhalil něco novýho z těch filmů a máte tam navíc kosmetiku a máte tam slíbený další DLCčka automaticky. Ale myslím si, že u takhle obrovský hry je to relativně zbytečný a dokoupil bych si to později ve chvíli, kdy to budete mít dopařený a dojde vám ten obsah, tak přikupíme. Ale jinak je to zbytečný a tuhle z tu hru bych bral tak za litr. Co se týče nějakého finálního verdiktu, tak na nějakou objektivní recenzi bych na tom musel makat mnohem díl a to si tahle hra prakticky nezaslouží. Pro mě osobně v mojí knihovně videoher, já jsem nad tím tak dumal na streamu a tak, v mojí knihovně videoher mezi těma hrama, který mám, který mám rád a který se snažím hodnotit opravdu od 1 do 10, je za mě osobně tady to 5 z 10. Neznamená to, že to je špatná hra, mám tam i hry, které mají 2 z 10, 3 z 10, Driver 3 má 3 z 10 a tu hru mám rád, ale tohle je prostě 5 z 10, bavilo mě to, Story jsem neřešil a nikdy si to znovu nezahraju, ale ta hra špatná není. Objektivně na dnešní dobu, jak se hodnotí současné hry, je to úplně pohodová sedmička. A to se bavíme o tom, jaký je ten medián hodnocení ve videoherním světě, tak je to úplně s klidem 6,5 až 7 z 10. Jediný, co bych tomu prostě strhl, je ten příběh a ty postavy. Jinak ta hra je nadprůměrná, na poměry Ubisoftu obzvlášť. A poslední věc je ta, že to není tak Ubisoftí, jak by se mohlo zdát. Není to tak moc Ubisoftí šablona, jako byl třeba poslední Assassin's Creed, pokud samozřejmě nepočítáme to, že chodíte a sbíráte si nudný questy. To je všechno, co pro vás dneska mám, tohle to byla jenom taková rychlovka, jenom takový mozkový výplach a já jdu pracovat, já jdu pokračovat v recenzi na Unity. Děkuji za poslech a dejte mi vědět, pokud jste si na základě tady té recenze tady tu hru koupili, nebo naopak rozmysleli, nebo pokud už ji hrajete, co na to říkáte. Čís!